Chápeš to? Chápeš, na co se právě tady teď jdeš koukat? Povím ti to úplně jednoduše. Existuje jedna planeta Země. V té planetě Země existuje miliony zemí. V každé zemi je nějaký Brawl Stars kreator. A mezi těmi kreatory, mezi těmi youtubery se vždycky najde úplně nejvíc jeden retardovaný, který si musí pokazit celou hru, musí úplně zdemolovat dle svého gusta a tak dál. Já si myslím, že v Česku by to mohl být takový třeba Petráček. Dámy a pánové, dneska si koupíme celý Brawl Pass. Kurva. Nevím, zda to někdo udělá do té doby, než tady to videjko vyjde. Můžete zase osočovat nicméně, ale dneska si ho koupíme a uděláme zároveň velký opening. Takže peněženka opět bude brečet, respektive nová kreditka. Tím pádem bych byl strašně rád, kdybyste podporovali moji kreditku a dali třeba like, odběr na tohle videjko. Pokud nemáš tady ten odběr, taky ten odběr jsem myslel. Když už jsem u těch odběrů, tak mě taky napadlo, že se kouknu na YouTube statistiky ohledně odběratelů. Dlouho jsem se nekoukal na odběratele a neodběratele. Neodběratele jsou ti, kteří koukají na tady to videjko, ale nemají odběr. A já tady vidím 57% odběratelů a 42% neodběratelů. Za co vás platím tady? Nebo za co platím Brawl Stars? Měli byste to hned napravit normálně. Představte si, až tady to videjko třeba bude mít 100 000 zhlédnutí, tak nějakých 42 000 lidí koukalo na tady to videjko, který nemá odběr. Víte, kdybyste ho teď dali všichni naraz, tak víte, jaký by to bylo boom a prostě 200 000 by bylo za chvilku. Je to vaše svobodná vůle, já vás do ničeho nenutím. 200 000 hypujem právě teď už nějaký to videjko. Takže pojďme do toho spolu. Stejně tak jako teď jdeme spolu do toho vykoupit celý Brawl Pass. Dělám to hlavně pro vás, abyste se bavili. A já brečel. Jo, nezapomeňte na moje hadry, taky díky. A už jsme pěkně ve hře. Koukneme se nejdřív do shopu, ať nás to trošku uklidní, protože shop je pro nás aktuálně ta nejvíc uklidňující věc v téhle té hře, než vykoupíme celý Brawl Pass. Máme tady free box, jo, a bude určitě i ten opening z toho Brawl Passu, ale buď to bude ten nebo ten. A na tom jste rozhodli i vy. To vám řeknu až při tom openingu, co budeme otevírat. Nechám to jako překvapku na konci videjka někde. Zároveň dneska vyšel skin na Mortisě. Je fakt úžasné, já se ho koupím podle toho, kolik mi zbyde gemů. No jo, my dneska utratíme tolik gemů, to normálka vlastně. Peťo, proč se divíš, teď je to normálka. Máme tu i 2 megaboxy, uvidíme, jestli to započítáme taky do toho openingu. Nic teď otevírat nebudeme, ale půjdeme asi rovnou na to, není co zdržovat, možná si radši dáme ještě jednu hru předtím, nevím. Ach jo, to bude bolet. Dejte odběr. Ale v Brawl Passu už mám skoro tier 20, takže tolik zase neutratím, kolik bych měl, protože doufám, že každý tier stojí pouhých 30 gemů. Že se ty gemy pak nebudou nějak zvětšovat ke konci, jestli jo, tak já se asi poseru úplně. Na to si otevřeme 2 big boxy aspoň, takhle ze začátku, ještě jeden. Nice. Ještě aby mi padlo nový brawler. Tyjo, to bych se to videjko by bylo pak o něčem jiném osu. Dobrý, jenom gadgeta a to je zrovna ta ultimátní gadgeta pro Krauva. Zamač může použít jenom dvakrát a vlastně veškerou damage, kterou získá, tak 60% damage střevá a zbytek jde do něj, takže to je fakt OP, no. Boxíky, zůstaňte tady a my jdeme na to, no. My musíme nejdřív koupit gemči, protože nám to rozhodně stačit nebude, kolik jich máme, 360, no to určitě ne. A musíme se to nějak spočítat, takže to znamená, že 60 minus 20 je zhruba nějaký 40 a jeden týden 30, takže 10x30 je 300, 600, 900, 1200. Budu potřebovat gemu asi, jestli umím počítat dobře, což umím. A to myslím, že vychází akorát na... Nevychází, do. Jakoby vychází, máme ještě 300 gemů v zásobě, takže když koupíme za 950, tak si myslím, že je to celkem safe. To jsem se bála! 1290 korun v prdele. Máš adblock? Tak si ho vypni. Koupit. To je připraveno, já to doopravdy opět udělal, no to je vřití. By the way, vidíte... 50, už to tam letí. By the way, máme 50 000 tady těch star pointů, takže už si můžeme koupit nějakýho ultimátního skina za 50 000 star pointů. Jsou stále jenom 2 a já přemýšlím, jestli mám počkat nebo ne na další. Já si myslím, že brzo by mohl být další star pointový skin, takže uvidíme. 1300, no to by mohlo stačit, to by úplně mohlo stačit. Víte co? Jdeme gemařit. Tak jedem. Stačí jenom takhle. By the way, jo, jasně, chci to koupit. Dalších 500 tokenů koupit, yes, up a jeden. A jeden bomby, normálně, skoro jako otevíračka, openingská. A už to jede, T26, T27, T20, stále to stojí 30 gemů a mě už to strašně bolí, já si musím dát přestávku. A jak sám pokračujem, ježiš, proč by mě to by mělo bolet, už jsem přece zvyklý člověk. Tak, pokračujem, 30 a myslím, že už jsme získali dokonce i Gale, normálně, teda až si ho vyberem. To nebylo tak těžký se tam dostat na tu 30, nicméně stále pokračujem. Dokonce ani ty gemy tady radši nevidíme, aby jsme se z toho šíleně nezhroutili, protože jsme tam měli nějakých 1360 něco, jestli se nepletu. A
Tady už to stojí 550 tokenů, 600 tokenů, aha, vidíte, jak se to stále navyšuje, bude to čím dál těžší se dostat až na 60. level, ale myslím si, že to bude v pořádku se tam dostat, když budete každý den hrát, jo, takže aspoň teď víte, kolik tokenů musíte třeba získat na tier 50, 600 tokenů, prosím pěkně. Na druhou stranu už to začíná být tady i mastný celkem do kapes, jo, máte tuhle megabox, pak tu máte piny, 500 tady těch powerpointů, které já sice už asi třeba ani nevyužiju, ale uvidíme. Třeba to na novýho brawlera určitě užiju, 650 tokenů potřebujeme na další tier 59. 60. tier a jsme u konce. To tak nebolelo, teda dokud se nedostanu do hlavního lobíčka, neuvidím, kolik je tam gemu. Potřebuju hasit oheň. A vždycky každých 500 tokenů dostanu jeden big box. To je asi hodně dobrý nebo špatný, já nevím, ale propasy za náma, já se opět budu v té hře nudit. Ne, nebudu se nudit, máme i druhý účet a tam to nějak pošejfíme ještě ručně. Geova tady už mám 100% získanýho. Pusta big boxu na stejně, já nevím ani kolik je tu big boxu, megaboxu tedy a nicméně budeme dneska 102 odměn. Tak to je pohoda. A to tam mám nějaký vybraný normálně, chápete to? 102 odměn. Ale říkal jsem vám na začátku videa, že budeme vybírat buď spodní, anebo vrchní. A na základě toho jste rozhodli vy. Pár hodin dozadu, jak se mi už vidíte, jsem se vás ptal na otázku, která vůbec nedávala smysl pro vás, ale pro mě jo. Nechtěl jsem vám hned říkat, o co šlo, protože byste určitě volili tu vrchní třeba. Protože každopádně si chci jednu tu lineu zachovat do další sezóny a vědět, jestli se to připočte k tady těm big boxům, a tak dále. Spíš si myslím, že ne, no, uvidíme. A i když je to tam pár hodin, tak jste zvolili, že tu spodní lineu mám vybrat. Jednoznačně to převálcovalo tu vrchní. A díky tomu jsem taky zjistil, že moje komunita je celkem uchylná a taky celkem spekulativní. Děkuju moc, asi ty průzkumy budu dělat častěji, protože mě to s váma nesmírně baví. Let's do this, jdeme tedy ale otevírat měny zde. Takže první 10 genčů otevíráme vlastně free brawl pass, takže se můžete kouknout free to play hráči, co všechno najednou můžete dostat, jo. Vy byste za ten měsíc třeba vyzbírali, nevím, 500 normálních boxů, k tomu nějaký big boxy, že jo? Ale teď toho už moc nenazbíráte, ale za to můžete dostávat ty free mega boxy a je to super. Nějaký goldy navíc, gemy navíc, díky kterým můžete taky našetřit na další brawl pass. Myslím ten upgradenutý brawl pass, že jo? Který určitě bude stát dalších 180 gemů. A máte tu dokonce další free mega box a nejenom jeden mega box. A teď si vybereme powerpointy, jak se koukneme, co to udělá. Jo, brawl can be set to receive 50, climb the alternative reward instead. Very good weather. No vidíte to? Tak já jsem v podstatě na max, že jo? Ale na co mi to bude? Tak mi místo toho dají big box. Úžasný, chválím, chvála bohu, že mi to jen tak nepropadlo, to udělali dobře, místo toho dostanu big box a šanci na to, že mi spadne Gale, když nevím, jestli mi může padnout, když už ho v podstatě mám, ale nevybraný ho. To by byla prdel, co by se stalo. Big box. A něco tu máme. Gadgeta na rozu. Jo, to je ta travička, co pod ní roste, jasně, pohoda, jo? Dalších 20 gemů z free passů, to je úplně úžasný pro free to play hráče. Tak to jsem ale upřímně dneska nečekal, že nějaký to videjko padne zrovna nový brawler. Padlo mi Sprout, ježiši kristovanoho. Za to jsem dal v podstatě 1290 korun. No, tak jsme v podstatě zase full rodinka. Vítej v rodině Sproute, ježiši Maria, tak to si možná s ním dáme ještě hru. Big box a pokračujeme. Teď už nás ním. A teď už vlastně budeme dostávat ty powerpointy na Sprouta, takže tam budeme mít jednu červenou v boxe. To je hodně nice. Že ho možná ještě vymaxujeme. Dlouho jsem tam zase měl čísilko. Hele, Star Power. Na Dynamika, Dyna Jump, to se mi bude líbit, to budu hrát určitě. Strašně jsem chtěl skákat s Dynamikem, nicméně pokračujeme, další big boxík tady. Protíka určitě vyupgradujeme ty kokos, nevím kolik tam to ještě budeme mít těch boxů, ale určitě nám to vystačí tohleto. Mačkáme, na Sprouta si určitě dáme ty powerpointy. Zde. Děkujem, další boxík se Sproutem, big boxík se Sproutem a mega boxík se Sproutem, easy. A 200 double tokenů k tomu, no už to jede jak po másle. Je dobrý, že se mi ten brawl pass posunuje přímo na ten prsí, takže vlastně můžu zase furt mačkat jedno a na to samé místo. Takže jedeme bomby. Až na tohle, to nám vždycky přeruší. Ten maximální speed otevírání a opět to chci na Sprouta, děkuju. My god, já tohleto videjko jsem zase děsný vaker, i když za ty peníze jako co chcete ode mě. Jo, skákač Brock, to taky známe, když vyskočí, pod sebe hodí raketu, která vybuchne, 500 damage dá a on ještě odskočí. Bumbác, hele, gimmick tam byly a zase boxy megabox. Úplně random tam daný, že on nevíme vůbec ani co už otevíráme v podstatě. Tak, už jsme na 50. týru, všechno otevřem, pořádně. A tak už jsme si upgradeovali Sprouta, tak to bylo nejrychlejší na světě, co jsme teď mohli udělat.
Místo 100 powerpointů dostaneme za to megabox, což je neskutečný pro free to play hráče zase, teda pokud nejsou na max, že jo? Ale to pak může být jedno, pokud jste na max, že jo? Nicméně už jsme u konce. To dostaneme na závěr úplný token double. Vetr. Máme to všechno vybraný, no, tady ten pás, ježiši kristální, nechci vědět, kolik mám goldů. Žijá ještě 44 odměn, což je v tom horním pásu a 120 000 goldů a 177 gemů. Ha, to je akorát i na toho Mortise, koukám nakonec, ale kupovat ho nebudu, chci teď šetřit zase. Je fakt úžasné, já se ho koupím podle toho, kolik mi zbyde gemů. Ještě tady mám jeden boxík. Ha? Nic nepadlo. A jdeme si vyzkoušet Sprouta, no. Tyjo, to jsem úplně nečekal, že tady to video padne, jako úplně jsem na něj zapomněl, že ho dokonce mám, nemám. Zahrajeme si s ním, no, něco jako typický solička v showdownech si dáme jeho první hru. Vlastně my si ho můžeme vyupgradovat, co? Jasně, že to uděláme. Pojď na max. Dáme se s ním jednu hru a uvidíme, jak to všechny převálcuje, no. On je tam zrovna ten showdown byl z těch Power Cubů. Pane bože, tak moje první hra jen tak v showdownu, nebo vůbec v nějakém game modu s ním. 1316 ubírá na jednu ranu na max. Oh shit. Aha, ty ubíráš, Hošanku, ty fakt ubíráš. Ne, já k tobě nejdu. No to hodí takhle ještě. Aha, já myslel, že to hodí rovnou pod sebe. Nech mě bejt, bule. Ha, dostal jsi. Hello there. A to je nějaký bot tohoto, to je, jo, to jsou vlastně boti, první hra je vždycky boti, úplně jsem zapomněl, jestli to nevíte, první hra jsou vždycky boti a ono je to pak naprd, no. To jsem říkal, že ten bude na smrt v podstatě, když jde furt za ne, on to zase hodil, jo, ale je to bot, dobrý, já bych asi možná umřel. Easy, první hra za mnou. Tak, ale chtěl bych s normálníma hráčema ještě, takže to ještě si jdem jednou, jo? A ten Sprout mi přijde strašně OP, když s ním umíš, musíš se hlavně držet od těch brawlerů trošku dál, no. A to je taky bot, chodí jak robot, halo. Co to je? Au, tak jak se hází ta zeď, jo, jasně, to můžu hodit úplně u sebe, tak v cajku. Hlavně na to nezapomenu. Jo, bude v keři bote? Dostaneš stejně, kam utíkáš? To jak přeskočilo tu zeď? To jsem si myslel, že jsem se natrfal, že se odrazí od zdi a ono to ještě přeskočilo. To má double jump? Vypadá to tak? Netuším. Každopádně už je to jedna versus jedna s Pokémon, no, tak to nevím, jestli vyhráš Hošanku. Moc ti fandím, víš co, ale... Moc ti to nejde a mě taky... Ach jo, bot, no jasně. Easy. Tak tohleto videjko bylo strašně nadupané. Staly se tady dvě obrovské věci, jedna 100% druhá, kterou jsem nečekal. Chce to ten like, chce to ten odběr. Ať máme 200 000, protože to videjko si to myslím zaslouží. A asi se uvidíme u dalšího videjka, no. Doufám, že už bezpečně ženky a hlavně normálního videjka. Mějte se dobře, Petr z vám učinila říká zdárek. Párek. El Primo is here.